Klidné vody akvaparku Beroun 5. října rozvířila plavecká soutěž měst. Akce, která se pravidelně pořádá už 31 let, proběhla pod záštitou České unie sportu v rámci projektu Tip Sport, sportuj s námi. S myšlenkou tohoto závodu přišel sportovní novinář a popularizátor rekreačních sportů Aleš Procházka a pravidelně se do ní zapojují města a bazény z celé České republiky. Dnešní akce je podpořit sport. Děláme to pro všechny věkové kategorie, děláme to pro plavce všech výkonnostních kategorií. Za těch 31 ročníků určitě pozorujeme to, že nám chodí čím dál tím víc a víc lidí. Cílem této soutěže, jsem říkal, je podpořit i plavce a příběh této soutěže je přivést lidi ke sportu a hlavně k plavání. V Berouně letos obhajovali vítězství z dvou předchozích ročníků v kategorii nejmenších měst do 20 000 obyvatel. Oddělenou soutěž mají ještě města do 50 a nad 50 000 obyvatel. Během celého dne se příchozí plavci mohou dobrovolně nahlásit, uplavat libovolným stylem na čas 100 metrů a pomoct svému městu získat co nejvíce bodů v republikovém hodnocení. Počítá se 250 nejlepších výkonů, v případě větších měst 500. Zapíšeme každého účastníka plavecké soutěže v rámci měst, zapíšeme si jeho jméno, jeho věk a potom vlastně jeho výkon, který se dál posílá ke zhodnocení. Určitě se zohlední věk a čas. A vlastně v rámci daného času tak se přiřadí množství bodů. Chodí různé věkové kategorie, nejčastější asi od 6 do 65 let, kde je tabulkové hodnocení. A potom máme kategorie vlastně do 6 let a nad 65 let, kde vlastně automaticky získávají plný počet bodů. No a co získají ti, kteří nazbírají nejvíce bodů? Na vítěze čeká pohár, jako pro nás, pro město Beroun. Doufáme, že za první místo. A pro všechny zúčastněné čeká volný vstup do akvaparku. Plavecká soutěž probíhá celý den a výsledky se uzavírají až v 9 hodin večer. Na bazénu v Berouně tak bylo místy plno, jinde byl zase bazén téměř prázdný. Během dopoledne si před prací zasoutěžilo 100 plavců. Několik závodníků všech věkových kategorií ale zavítalo do akvaparku i krátce popolední. Ti se na pokyn rozhodčích vydali na trať a vydali ze sebe to nejlepší. Plavu tak 3x týdně a ta účast je spíše náhodná, že jsem zrovna si šel zaplavat. No. Je to asi moje třetí účast. No. Já jsem primárně přišel zvýšit svoji fyzičku, takže soutěž je takový sekundární ten. Zúčastníte se i příští rok? No tak když si zrovna půjdu zaplavat a bude soutěž, tak zúčastním. Já jsem se ještě teda nezúčastnil, já jsem se přistěhoval do Berouna z Brna. Takže je to teďka poprvé. No byla to úplně náhoda, jsem si šel jenom zaplavat, protože můj syn tady chodí na školu plavání. A tak mi nabídli, že můžu mít vstupné zdarma a tak jsem to zkusil, proč ne? Pravidelnými účastníky akce jsou v Berouně i děti, které bazén navštěvují se školou nebo v rámci volnočasových aktivit. Zúčastně jsem se rozhodla právě proto, že jsme přišli na plavání tady ze školou z gymnázia tady v Berouně a plavu tak jednou měsíčně, rekreačně. Pro mě to bylo takový odpočinkový, že to bylo hezký 4 bazény a v pohodě. Bodování se uzavřelo v 9 hodin večer. Do té doby pořadatelé neznali přesný počet přihlášených a ani účastníků. Součástí plavecké soutěže bylo nakonec 33 měst a téměř 9 000 sportovců. Nepovedlo se tak překonat rekordní účast z roku 2019, kdy se zapojilo více než 11 000 lidí. Oproti loňsku se ale zúčastnilo o 1 000 plavců více. Covidové ročníky nás poznamenaly hodně, bohužel se to projevilo na účasti, kdy nám přišlo cirka o 50 lidí méně. Jak přitáhnout pozornost ještě víc k této akci? Tak určitě je to na městě, aby taky nám pomohlo město s propagací, což už dělá teďkon. A potom je to samozřejmě třeba oslovit školy a snažit se oslovat čím dál tím víc širokou veřejnost. Beroun nakonec loňské prvenství neobhájil, jelikož ho o 300 bodů překonal Rychnov nad Kněžnou. V kategorii měst do 50 000 obyvatel zvítězil Bohumín, mezi největšími městy Liberec.